Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy PV County na Farming Simulatoru 19. Jsme opět tady, naposledy jsme nestihli zavíst beton už na mosty, takže se na to určitě půjdeme podívat a klasicky rozdáme teda práci našim zaměstnancům a pokusíme jim se jim sehnat nějaký mise. Bude zase určitě spousta srandy s tím, co nejde. A podobně, takže já se ho přehodím tady do betonárky, tady někde bych měl mít, jo, tady mám připravený kamion. Já jsem to posledně ještě teda dal hromady a spočítal po videu, takže teď mám naložených. Tam kolik je 20. Ani ne, ono to je potřeba 25 tisíc a jsou po dvou, takže 13 palet by to mělo být. 2, 4, 6, 8, 17, 13. Měl bych to asi pro jistotu zakurtovat. Abych to po cestě nerozsypal. A tisícovka nám teda zbyde. Já se možná, dokovat nemám ty pozapínaný stroje, tak se zkusíme zastavit tady. Podíváme se, co je potřeba ještě teda na tu stavbu toho skladiště. Teoreticky bychom mohli když tak hodit nějaký beton sem. Jo, beton tady je taky. Tady nahoře hned. Takže ukaž. 40 tisíc betonů. No a tam jsou po dvou, to znamená, že potřebuji 20 palet, takže mi tady ta tisícovka prostě zbyde. Nebo zbyde. Tady určitě nepoužiju. A ještě bloky tady chybí taky. A víš tu, že taky koukám, ještě chybí půlka. Dobře, takže tady toho chybí ještě povícero. Každopádně teda... Tady je taky úplně dole. Není tam teda číslo množství, ale tady vidíte 40 000 litrů. Tady je, takže 20 palet s betonem. Nevím, co budu dělat s tou načatou, no asi si tam někde hodím bokem. Uvidíme, třeba i někdy budu potřebovat na nějaký lichej počet. Takže jak jsem slíbil, tak na začátku videa zavezeme termost. Je to poslední, co tam chybí, to znamená, že tohoto okamžiku už se to začne stavět. A my budeme zase o kousek blíž k tomu, aby jsme si poradili s našimi odpadky. Takže tady nepotkám někde odstavený traktor nějaký nebo něco. Musel nějak prudce brzdit. Nevím, kde jsou. Jsou někde pozastavovaný na trase od minulé. Ještě jsem nic nepouštěl, protože jsem se bál těch výroben, aby se to zase nehryzlo. Jediné, co jsem snad zaparkoval na farmě, ten traktor, co minule vozil tu naftu. Toho jsem tam potkal uprostřed placu, tak jsem ho hned zaparkoval zpátky v pluhu, kam patří. Jinak nic. Nic ještě neběží. Odpědeme si tohle a teoreticky no to asi nedám. Tam už je zatáčka, jsem se chtěl podívat. Na betonárku, kolik tam ještě je vyrobeno. Má smysl zavážet to skladiště, ale se mi zajít úplně to odevírat. Tak. Jsme tady. Počkat, tohle vypnem. Popruhy taky. Něco je špatně. Tady unload. My to nechte vybrat ty strany na to vyložení, to je divý. Tady už je máme. Tak, jdeme od začátku, aby jsme se mohli vejít.
super. A teď já postupně to tam budu předávat po té paletě, protože nechci, abych dopadl jako posledně, že mi zbyde 5 palet s 2 stovkama. Potřebuje tam 25. Máme naloženo. Reportuji to zase, ale myslím si, že nemusím nic už dělat, ne? Teď už to prostě jede. Zapnu to, aktivní, plný, všechno je plný. Takže by to mělo začít tvořit ten most. Tak, samozřejmě to bude trvat. Ani jsem nečekal, že tady bude nějaká animace, že sem najedu nějaký jeřáby, bagry nebo něco, prostě necháme ho chvíli bejt, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne a tohleto já si teda hodím, jede tam k betonárce v kraji. K tomu vjezdu, abych věděl, že mám jednu načatou paletku, to mi zbyl kousek. No naštěstí, když k ní přijdete, že jo, tak on nám to ukáže. Škoda, že se třeba neubrala půlka pater. Půlka pryč, je stejně vysoká. Ale v podstatě vidíte, že překlad tam je beton, ale to jsou v podstatě pytle s talentem, no. Tady dokonce se to i píše. Jo, takže, ne s cementem, ale tady se píše, že to je lepší než cement, jo. Takže už jsme u toho zase, já a čtení za jízdy. Omlouvám se za malou kolizi. Jedeme dál. Nic se nestalo, nikdo nic neviděl. Já to říkám furt, za jízdy jde čist. Případně potom, až si uděláme nějakou zásobičku ve skladu, tak můžeme všechny tyhle ty suroviny vždycky dát jako naložit a poslat ho někam do výkupu a prodat. Je to samozřejmě placený. Rozhodně líp třeba než nějaký tady ty dřevěný výrobky nebo něco. Tohle to je dobře placený. Každopádně s tím dneska tady končíme. Možná se podíváme, kolik tam je v betonárce, že bychom hodili ještě. Že bychom hodili něco ještě do toho skladiště. Tam nám chybí taky, maličku myslím, 20 000 výstuže. Se taky můžeme podívat. Jenom pro instruktora, na tohle to sklerotik. Tak 50, jo, 20 000 výstuže. Bloky nevidím. 40 000 bloků. A 40 000 toho cementu. Já stejně, že tomu příště asi budu říkat beton. Bez. Uvidíme, že to slepí. Kdybychom to mohli někde vyložit, to? Když si to tady dáme a my jsme na to nezapomněli příště. Děkujeme. Tak, jak jsme na tom? Ale 40 000 tady máme a 120 000 bloků taky, takže bloky, tady bloky, což tady to tak cihly, že jo, tak vezmeme si jednu paletu, musím podívat, myslím, že to je po 2 000 všechno teda, jo, ale
Tam bylo 2000, že jo, 2000. Takže 20 let. No, ono se víc nevleze, takže takhle. Palety tam zacouváme, myslím, že to jsou stejné palety, jako byl ten cement, takže bychom to měli mít nastavený, jako jsem si to nepřehodil, já jsem tomu zkoušel tu vypátku. Naložíme teda bloky a odvezeme na stavbu skladiště. Tak. Autoload, a ono mi to rovnou nabralo, ale asi ne všechno, ne? Jo, ty zadní tam zůstaly. Dobře. Stejně použijeme závoru, nebo co to je. Tak, máme to tam, ono stejně víc asi nevleze, ne? Ale vlezli by se, teď máme 18 teda. Jo, 18, takže ještě dvě. Akorát teda počkám, až tam dojede ta závora, abych to zase... Dobrý. Já pak zase s oblibou odšoupnu až dozadu, pak pro ně musím ručně. Bloky, cihla, dvě palety. A dávej. Tak. Počkáme, nám to tam dotlačí a jdem. Zvláštní, že pytle s cementem kurtuje normálně přes vrchem. A tyhle ty cihly, nebo tvárnice, nebo co to je, tak to kurtuje spodem, z palety. Kdybychom to pro sebe vyložit, jdem se tam za vším, jdem. Bude, věřím tomu. Tak, hrub. Tohle to se tam nevezla. Už. To bude taky, ukáž. Co je? Kde to počítal? Hele, my jsme tady ztratili. To jsou oni ty dvě. Jak jsem to tady odkurtoval, tak oni hned vypadli. Já si říkám, že jsem jich vez 20. Že to nevychází. 36 tisíc, takže kdyby nám spadly, naštěstí se nerozbili teda. Stovka. 20 tisíc výstuže teda a ještě ten, či co zase poměl, 40 tisíc bylo toho betonu, že jo? Pod cementu nebo co to je, 40 tisíc. Dobrý, to znamená 20 palet. To by mohlo jít, protože tam máme 140 tisíc vyrobeno. Když už konečně to máme zaplý tu výrobu, tak nám to i produkuje. Takže jdeme pro to. Zavezeme i tohle teda a počítám s tím, že prostě bude chvíli trvat, než ten most se postaví. Jo, že ta výroba nebude hned. Je to možný. Hlavně, že jsem si zapnul čas ten autoload. To je důležitý. To mi totiž vůbec nedošlo, že pojedu tady kolem toho. A bachnu tu paletu. Co je, tady jdeš vyložit? Co je jinak, ukáž. Měla by to být povolený. Jo. Teď už ji vezme. Tak kam ji dáme? By nám nepřekážela.
A aby jsme ji při každé další cestě znova opět neložili. Jsme dovnitř každopádně. Víte to, jak já jsem sliboval, že navezeme mosty a nakonec budu dneska tady normálně nakládat a převážet, co jsem ani nečekal. Jednou to čas takovýhle díl prostě vyjde, protože jednak teda tyhle věci se snažím dělat za kamerou. A když už jsme se do toho desky pustili, to nevadí. Ten mák stejně není zralej, kdybyste se těšili náhodou na to, že koupíme ten kombajn a pojedu do máku, tak stejně ještě není dozrál, je to půlka pola, takže klidně si můžeme tady s tím hrát. Tak, 12 palet. No, měl bych si zapnout teda ten autoload. Jedna se nám naložila, skvělý. A já jich potřebuji teda ještě 8. Potom. Stovka. Čekáme, až se to vrátí. A jdem na to. 8. Říkal jsem 8. Ne. Takhle. Takhle. 8 palet. Dávej. Měl být akorát. Okamžitě se tam vyjde dokonce 40. Takhle 20, to by mě zajímalo, jak bylo, co chtěl vyjet, kdyby dal na sebe ještě nahoru. Tady drhneme někde. Výborně, můžeme frčet. Takže nám chybí už jenom ta výstuž. Zkusím to teda nekurtovat, ten kousek tady, doufám, že s tím dojedu. No, tam se tam trošku drží samo, doufám. Tak, jdem na to. Takhle, tak, super. Přesně věděl, že tam ty dvě nevídou, potvory. Tak, máme. A teď výstuž. A já myslím na velkých paletách, takže medium long palet máme nastaveno. Zahájíme teda už i výstavbu místního skladiště. To by bylo dobrý, kdyby to skladiště bylo prostě tak blízko u té betonárky, že bych to tamhle jenom generoval na tu rampu. Ten sklad by si to tam moc odbral sám, to by se mi líbilo. Jsme to tady vycucli trošku, ne všechno. Ono se nám to zase doplní. ...20 000 výstuže by mělo být teda 7 palet. A je to 21. Protože ty jsou zase po třech tyhle. To si pamatuju dobře. Tak, rebar. 7 palet jsme říkali. Berem, děkujeme. Stejný princip. Myslím, že autolot mám za play, jo. Tak. Nabereme výstuž. Můžeme frčet. Tak, teď už jenom zbývá teda počkat, až se postaví ten most. A pak se hned vrhneme na stavbu toho druhého mostu, který je potřeba k tomu, aby jsme se dostali až ke stanici s odpadkama. A pak si konečně koupím to popelářské auto, na který se tak těším. A normálně si nahraju trasu od těch výroben, tamhle od těch kontejnerů. A začnu to svážet. Na to moc těším. Možná se na to těším tak, že to budu dělat i manuálně. Řekněte, kdo nechtěl být jako malý popelář. A vy, kdo jste se teďko ozvali, tak to jsou ty, co chtěli být policajti. Já třeba zase nechtěl být policajt.
Nám zbylo, samozřejmě. To se tam převáže už. A jak jsme na tom? Ale od čeho ubylo procento a začala výstavba? To mi jde docela rychle. Zatím teda nic nepřibylo. Jo, tady stěna. Máme první zeď. To docela frčí, chlapci. Já to, že jsem to tam teď chodil navést a oni už postavili tohle. Asi nějaký prefabrikovaný prvek. Kdyby to bylo takhle rychlý, tak to by bylo fajné, to než bych se sem otočil. Tak by to bylo postavené. Tohle teda pro změnu odvezeme zpátky. A možná to i nemusíme vozit zpátky, necháme si to tady někde, protože to stejně budeme uklízet tady do skladu. Co s tím jinýho taky, že jo. Takže tadyhle to dám takhle na stranu. A už je to těžký, že se ti s tím nechce chodit, ale tady si to takhle položíme. Položíme, říkám. Tak, mám zatím mít hotový, až se to tady dostaví. Tak to fláchne dovnitř. Tak a to, takže touvačka. Jdeme bydlet, nebo že bych, když už, dneska teda rozvážím, nemá cenu, pomalu se pouštět do žádných polních prací, protože prd stihnou. Takže bych se takhle podíval tady, třeba tady nějaké paletky budou, že jsme zase vyvozili, pil už zase stojí. Normálně nevydrží chvíli být v provozu. Šup, ještě tady, jak jsme na tom. Pro to chvíličku bude plný kontejner. S rezinem. Někde určitě na rezin budeme čekat, ale nevím kde teďko. Tamhle svítí červeně, že jo. Jasně, výrobna lepidla nepremává. Tak to takhle aspoň pozbíráme. Dávej, dávej. Dneska tady nebudu laborovat s tím, jak se postavit, abych mohl přidávat další. Já ty teda vezmem. A my to podle, koukám, nepovezeme ani do skladu. Protože tamhle nám třeba stojí výroba na prken. Tam určitě budeme potřebovat něco navíc. Aspoň takhle a něco si necháme ještě do toho. Do štěpky. Tady taky štěpka je prázdná. Tamhle vzadu koukám taky, je štěpka prázdná. Takže jak to uděláme? Musíme to udělat takhle na půl. Takže půlku vyhodíme sem a půlku hodíme do té štěpky. A je to větší půlku s těma dvouma patrama. Bych teda rád umístil semka. A já jsem teda jako prase. Se mi teda vůbec nelíbí. Tak, takhle bych to viděl. Teda jsem úplně netrefil půlku, ale dejme tomu. Tohle by mohlo stačit. Řekněme, že to bude přednější, tady ta výroba. Tak zbytek teda nacpeme sem. Okamžitě rozjela výroba. Kolik tam máme? To je nic moc, teda tak já koukám, že se objedu. To objedu ještě asi jednou. Protože tam něco v té pile bylo a ještě to narveme teda sem, protože tu štěpku prostě potřebuju. Potřebuju furt a ta pila, ta to má jenom jako vedlejší jako odpad v podstatě a tam se generuje prd. Tak, ještě to jednou takto oběhneme. A přemýšlím, sudy asi nepotřebujeme vyrábět. Mě totiž na nic nepotřebujeme ani teďko a máme spíš jenom jako, že tam ležej. No prosím.
Další 9 palet na štěpku. Bylo by to sem něco zavíst, no, do toho, aby ta pila fungovala. Mám rád, když to stojí, protože je škoda času, už to může produkovat na pozadí desky. Možná skočíme uříznout ten strom. Tak, máme to pozbíraný. Tady to nějaký fošny jsou, takže to bude chvíli produkovat, to je v pohodě. A my to teda narveme tady. Se to nedám najednou, pohádám jasně, že ne. Ještě mě nepadá výroba palet. Jak je na tom? Palety. Tam taky není nic. Palet pár je vyrobených, dobře, takže tyhle ty druhý vezmu tamhle vedle do paletárny. Víš, kdy vůbec nevím, proč tady ten mod nejbude, takže to bude normálně klády jenom. Proč jako z fošen se vyrábí štěpka. Tak. Tady to vložíme a je to. Je to milá byto, aspoň něco málo tam přibylo. Další fabrika, která může produkovat. Teď bychom potřebovali tady rozvíjet tu štěpku, ale nemám. Ale co je tamhle? To uděláme tamhle tím. Super. Tamhle když koukám, že je traktor, to bude zřejmě od té železní rudy, co zaváží. A vzhledem k tomu, že je na cestě sem, tak bude vysypaný, tím pádem ho můžeme použít. Ani ho nebudu přepřáhat, protože on svůj vlek má, tak to bude jednodušší. Tak, sejvík, díky. Na někde bychom se možná mohli trefit na něj. A když ne, tak on je tady prostě. No, super. Takže jdeme na to. Nevřem si to. Vybereme štěpku z pily určitě. Můžeme začít utrovat tyhle ty věci tady do skladiště, protože až pak tam potřeba postavit nějakou stavbu. Je dobrý, když to máme předvyrobený a rovnou si to zavezeme, tak nemusíme čekat, než se to vyrobí. Tak. Kolik tady je? 19 000. Viděl bych to tak, že tohle navezeme do dřevotřísky a tam z té výrobny štěpku těch 8 000 nebo kolik tam je, tak tu zavezeme a máme do papíru. A bude to. Budou všichni tady produkovat. Tam moc vidět, jak to přibývá. Mohlo by, jo. Začnou ty palety. Super. Tak to domů asi obědem. Zajedeme si pod tu druhou nasypku. To třeba štěpku, tam mám silu jako bláze na štěpku. A štěpku třeba nemám ještě vůbec žádnou vyrobenou. Tady v takhle kritiku a převážím ty kousky. To zrovna jsou vyrobený. Tak ani ne 9, 8. Ale myslím, že ten papír zatím potřebuji papír jenom na sádrož. A teď mám nějaký ještě i předvyrobený sádrokarton, takže to není tak kutný. No, protože je fakt, že na stavbu pak nepotřebujete papír, ale potřebujete ten sádrož, no tak něco málo jsme sem foukli, takže bude vyrábět. Dobrý. Tak, a toho můžeme možná nechat tady, takhle rovnou na trasu.
bude pokračovat příště a já teda skočím tamhle sejmout aspoň ten jeden velký strom. Hodíme ho tam. Se rozeběhne pila. Můžu potom taky vzít tu vytrhávačku a vyrvat tady ty pařezy, co tady zůstaly. To taky furt nemám čas. Ale já to spíš budu řešit, až se rozhodnu, že tady potřebuji něco postavit. Na té mítině. Tak pak budu řešit, že tady jsou pařezy. Do té doby je to jenom planý slib a nemyslím si, že ho splním. Tak možná ještě jeden bychom mohli dát rovnou, to bude nějakých 20 tisíc, mám pocit, to je v kolidě OK. 10 dokonce jenom. To znamená, že ty malí jsou ještě méně. Myslím si najemně, že to aspoň po 20 tam hází, tak ještě jeden takový velký aspoň. Čiňá se mi to tady stenčovat ty zásoby úplně. Úplně se netěším, moc dobře víte, jak to mám s tím dřevem, tak netěším na ten moment, že budu muset koupit fakt harvestra a někde prostě kuchnout nějaký les a určitě se navážet normálně na pladákama. Tak, takhle asi tady hraju za kamerou vždycky, naplním to. Když to nezapomenu samozřejmě. A jednou za čas to takhle sklidím ty plody tvrdé práce. Tak. Hotovka. Pila jede. Lepidlo nejede a nepojede, protože nemáme ten rezin. Ještě si je počkat. Prkna a ty taky nic nepotřebují, ty taky fungují teďko. Tam jsme rozdělili dřevotřísku, tady jsme rozdělili papír. Takže za mě asi super. Můžeme se zkusit podívat, jestli pokročila ta stavba toho skladu, který jsme rychle začali, ale... No, buď tam přibyl ještě jeden díl, anebo je to furt stejný. Každopádně ten vjezd do toho roti betonárky definitivně zmizí za chvíli. Stalo se, stalo. Ten se padl na most, ten mě zajímá víc. Jsme si mohli představit, jak dlouho budeme zhruba čekat, než se moc dostaví. No ale ubejvá to dokonce 8% je hotovej. Už můžu potom jít? A nemůžu. Myslel jsem si to. To byla past. To on ani moc neumí plavat, on tak jako jenom... To bylo určitě prsa. Nebudem to pokoušet, nechci se utopit. Ještě mi nech napadá, tady jsem se chtěl podívat. Jasně, myslel jsem si to, že tady nebude žádný kámen. Že to tady naházíme taky. Prostě jsou věci, které jsou potřeba jednou za čas kontrolovat, no, to je stejně jak s tím osivem hnojivem, že ho doplňovat do toho zásobníku. To prostě se musí jednou za čas udělat, když na to člověk vzpomene. Ideálně dřív, než když zjistí, že se mu nějaký stroj zastavil, protože se už nemohl doplnit. Ale my jsme to teď nedávno doplňovali, takže tam by to mělo jít v pohodě. Tak ještě jeden, super. Pošlem to tam. Možná tam ještě hodíme jednu fůru. Jsme na to nemuseli myslet. Ale opět musíme počkat, až se vrátí. A teda vrátí, až se vrátí ten... ta deska, která to před sebou tlačí. No, super, takže už běží i Stonecrasher. BGAčko, ono to asi běží, jsem tam dneska nepustil ani bagger, aby ho plnil, ale on bude mít nafutrováno, tak to může to přičítat vždycky až v noci, tak
než to bude mít z čeho dělat. Tak. Tady odsaď v podstatě potřebuji vápno, že jo? Na vápnění polí a pak jsou tady ty uhličitany vápenatý a ještě jedno tam je a vápenec, to je potřeba zase do betonárky a do zádrže. Ještě jednou to odvez teda, ukaž. Máme na někde ceduly, jo. Nafta, nic moc nafty. Sádry mám spoustu, to bych teoreticky mohl vzít do sádroše. Tady. Sádrokarton plnej, no, 80 tisíc. A tady je docela místo, no, tady by to možná mohlo klapnout. Já bych sem se chtěl portnout k tomu pánovi, co vozí tady někde. Ne? Tady bude. Ukaž, tak. Bychom teď mohli přehodit na chvíli. Takže mu dáme. Jenom mu zavřem a dáme mu. Na příště teda samozřejmě dneska už opouštět nebudu. Stonecrusher out. Tady mu dáme výroba sádrokartonů. A otázka, jestli tady je sádra. Jo, sádra. Příště pojede, řekněme, čtyřikrát nádrou. A je to. Ale to už uděláme teda až příště. A pět semise, to je furt minulé. Tam nepokračoval jsem, je to furt, jak to bylo. Tady jdeme ty arašídy. Mám pocit, že jsem tady někde někomu nastavil. Ale nejsem si úplně 100% jistý. Myslím, že jedný z našich seček jsem nastavil, že pojede, ne, to je kůtěz, že pojede dělat levanduly. Tady na to pole, dolů. Že si dáme levanduly, aby jsme to pak mohli sklidit právě tím harvestem, ve kterém jsme před chvíli byli. Tamhle mák, stále teda nedozrálej. Uvidíme třeba příště, se nám to podaří. A já vzhledem k tomu užívám dovolenou. Tak jsem si řekl, že bych odovolený tady to trošku pověnovat čas a i za kamerou prostě něco odehrát, aby jsme se trošku pohli. Most jsem splnil, ten máme navežený, ten se nám staví, skladiště se taky staví, takže je potřeba se podívat po nějakých dalších cílech, to budeme do budoucna tvořit. Jestli rozšíříme živočišnou výrobu třeba, dejte vědět, mám tam v merku samozřejmě, jak jsme se bavili, toho New Hollanda koupit. Tomu caseovi, aby byly dva stejně velký a pak bych měl teda zálusk na tu 32, což je, to mám tady pěkně blbě, tady 700 tisíc, takže investice mám takovou zhruba vymyšlený, jste říkali, někdo říkal kombajn, někdo říkal kupole, já říkám, proč ne, můžeme koupit oboje, ale musíme na to teda nejdřív vydělat nějaký prašule. Takže já zkusím něco ještě podělat tady, nějaký mise a tak. Možná se podívám, jestli nemám ve skladišti u sebe nějaký zbytečný komodity, který by se dali prodat za nějakou dobrou cenu. Kompost by měl být vyložený, tam asi nic netrhneme, ale prostě někde ty prachy schrastíme, a abychom si mohli koupit oboje. Takže vám děkuju za shlídnutí, mějte se báječně a u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budu těšit na viděnou.